tohletou cestou chtěl tady předat rodičům od Mario z Dendy teda ten poukaz na, na tuto hotovost ve výši 51 500 korun a jménem fotbalového klubu FC Hradec Králové bych chtěl tady popřát Zdenovi, aby mu ty penízky posloužily a aby se ten jeho zdravotní stav zlepšil a doufám, že to tak bude. Trpí spinální muskulární atrofii, která se projevuje ochabováním svalů, že nikdy nechodil, bude mu ochabovat další svaly. Když nebude mít léčbu, tak přestane sám dýchat, jíst, plekat. Doufáme, že se to zlepší a máme zařáhnout jako OLED a nebo je tady ještě takhle možnost vlastně té Belgie, takže doufáme, že vlastně s léčbou se nám bude tu progresi, ty nemoci nějakým způsobem zastavit a zase zlepšit.